Ach, ta láska nebeská. Ta láska, láska nebeská. Ach, ta láska nebeská. Je jak to byl vážně blbej nápad. Pohlazení. Oh, Laura! Bubena! Gustav! Sexy face stálnice! Normálně ten můj první je hrozný a ten druhý ještě horší. Ten normálně ještě ten třetí mě řekl, že má tlustý zadek, to je strašný. No ty vok, ale co to je můj? On chce, abych si musela kupovat slipy, chápeš to? Co mě? Tohle neřuj do toho. Můžu se s náma budou? Chápce. Jsi naši můj? Já nevím. Ty jsou hezký. Ale ve čtvrtý úrovni, jo. A už mě zmasili. Ty jo, ale při 19. viděl jsi, jaký to bylo. Ty vole. Hej, děvčata, pojďte k nám. No, co je? Není vám zima. Strašná pár. A nechce jít doma na čajíče. Jo, klidně. Tak jdem. Nevím. Ale pojď. Jdem nechce doma. No, pojď, to zvládneš. Jdeme. Ty vole, máš čekat, ale jsi naše nový holky, ale ty bys viděl, jaký to jsou krávy, až znám od první třídy, to jsou hrozný krávy, vidíš je tamhle, jo, a oni se tam spolu líbaj, normálně se tam spolu líbaj, teď je kluci pozvali na čaj, a jestli je pozvali na hodku, tak tam bude na chatě pěkná mela, ti říkám. Asi se jdem na chatě. Tak jo, čau. Tak čau. Dávaj! Hej, pojď se, ne? Hej, pingu se! Jak se jmenuješ? No, jsem to. Tak dáme si asi 4 čaje. Aha. A 4 bílý. Jako já mám. Jasný. A jak se to se zeš? A ty? Já jsem tak... Oh, jo. To je krásný. Ale je tady mrak. Tak, díky. Já, Aleksandr. Pojď se tady tím. Ale říkajme, ale tím mám takovou. No. Já se krokujem, tyhle. Tak jdeme! Ale jak se jmenuje? Ne,
Máš tak jedině brácha? Brouku! Kočičko! Brácha! Brácha! Jdeme vás to? Krásně! Brouka! To je jedno. Tak a všichni žije! Dobrá! A kolik tě je, Lauro? Mně je 22. A kolik tě je? Jseš ostrá. Pěkná, kolik tě to je? Hele, mně je 15. Kolik tě to je? Já vím, to už mě řekl brácha od narození. Ne, no mě bude 18 za 20. A jo, to vy jste spolu. Tak. My jsme na zvíře, kde bylo 18. Vy jste kápěš alkohol, jo? Jak to víš? No, já nevím, jestli nejste náhodou. A kolik je to věrčení? A kde tak jsou tím, že no, ještě je to tam, bordistky. Že jo? No, to jsou měškařky. Jo. Ale ona už si dva dělat na bolo, starek. Jo, se málo. Teď jo, teda ošetříme z bráku, že jo bráku? Chce někdo posolit čaj? Chceš posolit čaj? A už si nám to nese. Chceš posolit čaj, Marko? Díky. Ale dočkám se toho suchýho hadru. Ale tady já tady nemám žádný prášek, kdo mi to zaplatí. Nic, jsme vás zvali, ne, děvčata? Zvali! Mají si nějaký můj přízvuk? Tak tohle. Tak pohodě, říct. Tohle jíst nebudu. A letička na hlasočku. No, dáme! Dáme! Máme za ten čaj, neříkej mi čaj, já jsem nebyl nikdy nejhorší. Říká, Hadros. Další let, píčo. To je normální. No. Přišel ten Občanku zde.
není. Máte v čemu? Kluci? Můžete ještě jednu. Na čelouka. Dvakrát, třikrát. Jo, my to konečně čtyřkrát. Já už asi nebudu mít znát hlava. Tak co? Líbavý! Papi! Papi, času! A já jsem teda jednu vodku si se nás tak musíš dát, ne? Tak jo, bingo! Ježli? Tak si dáme, ne? Odno! Opadá! Hele, máte prachy? No, taky mám naturální, nemáš? No. Tak, ty jsi mám pojet, já vím, že jo? A my mám být marně. Tam tak, a kde? Hej? Jdeme. Dáme. No, to pojďte, teda. Ne, chyťka, nete. Pojďte, hodně. Už hodně, už hodně. To pojďte. To pojďte, hodně. Počkej, tam byla plná lička. No, to je jako tohleto, ale zbala je na prvním kroku. Ty jsi na to letí, ale. A proč u něj, a proč u něj spolu seděli čtyři a oni byli jenom dva, takže jaký? Stejně můžu počkat všechny na raz. No, já dvou. Těží. Pak, ještě jednou. Ještě jednou. No, a prostě, nevím, jako jestli toho dopadnou, protože to tady nevím. Já jsem to slyšela! Jasně, dneska jsem chtěla všechny dělat věci, chápeš? To bylo taky nestalo. Jo, včera mě můžeme větší věci. Co? To není moje oblíbený téma, ale už je vykladný. To bych hodně. Nevím, ale to je to veška. Všechno se má vyzkoušet. Jako tam je ta ale hezčí, víte. Zeptáte, co z toho mám, že žiju sám, neodpovím. Co z toho mám, že žiju sám, že žiju stále sám.
rodiče má. Má už. Je prýma, jenže se brání. Ví, že mám jí rád. Chce se no. Právě, no. Když se kone zkládá. Benjamíne! No! Co to je za čerta? Hurá! Chtěl bych jí mít. Ne, Pětulko, neboj! Ona chce s ní. Já to! Eva, Eva. Já to! Ne, ty hajzle! Ne! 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 Znám, jsou prýma, i když se brání, jen nevím, zda znáš, na co je máš, jsou nalíbání, tak mi je dej, ty mi je dáváš. Jsi býma, chvěji se bází, tmou vyšlela zás, barví tvou tvář a srdce blází, tmou odchází sem, přichází den. Očích máš mír, podívej se, už svítá. Vytrácíš má lásko, jak mince rozměněná na šestáky, a se šestáky vytrácím se taky. Nějak se vytrácíš má lásko, jak průvan, který zim obřivě studí, jak jen matka, když se dávám. No. Nějak se vytrácíš má lásko. Benjamíne! Co to je za čerta? Hurá! Čerk! Jo, nechtěčo! To je! Koukni na to! Nepěkujte! Ty vole! Ty vole! Nepětulko, neboj! Ne! Já to! Eva, Eva! Čerka! Ne, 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 a která Bůh ví, proč tak často opraví.
beru. Vaše a Alex a další Vítka a Eva. A drbli na závěr. Já jsem to neřekla. Sára. Tak hovno, to je krásná kamera. Marta. Liškova. Liškova.